Chceme s tebou mít děti. Oni nechtějí děti, alimenty, jo. Už bych to nečekal, asi možná. Že? No, už bych to nečekal. No, tady ještě to je I love Richard, no. No, tak. Ještě tady je telefonní číslo. Doufám, že mi splníš můj sen. Prosíme aspoň jednoho panáka. Tak jestli holky dneska spí ve stanovém městečku. A nevadí, když to přiletělo k tobě, že to je moje? Děkuju. Děkuju, holky. Dolní Dobrouče. Slavný. Jo, jako podprsenku mi žádná holka dlouho nehodila. Jsme slavnější a slavnější. Super. Dostáváme gumové náramky a podprsenky. Chceme vidět, kdo nás poslouchá.